Jeden je tamhle za stromem. Ne, ty troubo... Namot! Zasedni za motor! Ty seš... Píč. Krásná obytná čtvrť, plná veselí a radosti pro rodiny s dětma i pro důchodce. Kde je domov můj a kde jsou ty hory, sakra? Kde pak je? To je někde tamhle, hajzl. Že na čase odhodit bágo. Prostě udělat se neviditelný. Mám ho. Neviděl mě, sundal jsem bágl, dobrý nápad. Šestej, jsem šestej jako minule. Hej, teď když zůstanu pátej, tak jsem překonal svůj osobní rekord. Už se stahuje zóna, teď se teprve potkáme frajeři. Pátej jsem. To je rekord! Čtvrtej, ty píču. Třetí. Kámo, já to možná dám. Druhej, takže je tady jenom jeden borec někde. Bude si myslet, že jsem zatím keřen, takže já do toho keře nejdu. Jo, to je napínavý! Kde ten frajer je? Tamhle je. Yes! Jo! I am best. I am fucking awesome. Hardbass, mask.